Ahoj děti, probíráme stranu označenou dí ti, ni, jedna. Na řadě je třetí cvičení. Zadání zní? Přečti sloupce. Čteme sloupce, které obsahují slabiku di nebo dí v prvním sloupečku, ti nebo ti ve druhém a ni nebo ní ve třetím. Pojďme na to, nádech a společně díra, díly, hadí, vodí, sedí, druhý sloupeček, ticho, děti, svítí. Letí tílko. Třetí sloupeček. Nikdo. Nikde. Hodní. Lodní. Vodní. Tak a nyní máte příležitost k samostatnému procvičení. Takže si přerušte video a až to nacvičíte, tak se vraťte. Jsou zde dvě interaktivní cvičení, na která se ještě podíváme. Tak než se pustíme do ubíhajícího textu, tak si poslechneme kolegu. Díra. Kde je slovo díra? Ano, ukazujete a červená pastelka v ruce. Díra. Díly. Díly. Vodí. Vodí. Hadi. Hadi. Sedí. Sedí. Tak, to byla rozcvička. A nyní ten ubíhající text. Tak, jak si troufáte? Jo, tak dobře. Čtěte na hlas. Díra. Díly. Hadi. Vodí. Sedí, ticho, děti svítí, letí, tílko, nikdo, Nikde. Hodní. Lodní. Vodní. Tak. A závěrečné čtení. Tak. No a vejde se mi to sem. Mm -mm. Tak to musím trošku zmenšit. Vidíte to? Aspoň trochu. Dobře. Tak dám to takhle vedle, abyste se když tak mohli podívat sem, kdybyste náhodou nevěděli. Tak čteme řádky, tak pojďme na to. Nádech, zkusíme všechna tři slova na jeden nádech. Díra, ticho, nikdo. Výdech a zase nádech. Díly, děti, nikde hadi svítí lodní. Vodí letí lodní. A poslední řádek. Sedí tílko vodní. Tak a máme nacvičená slova, která obsahují di, di ni.